Vítejte zpátky u Dragon Age. Jsem tady zpátky. Ještě mě napadlo, jestli není možný přes zeď rovnou zaútočit na některého z těch vojáků, ale bohužel to není možný. Předvedu vám, jak to vypadá. Když se ho pokusíte zacílit, tak je to takhle šedivý, neboli je to chráněný, aby se to nemohlo aktivovat takhle přes zeď, aby ten boj byl neustále stejně těžký, abyste vždycky útočili proti těm čtyřem lidem. Dám tomu několik pokusů, třeba 10 pokusů, jestli to půjde nebo ne, uvidím, jestli to je reálný. A jedna z mých prvních taktik, kterou vyzkouším, je co nejrychleji zabít tohleto hlavního kouzelníka, takže nejdřív na něj naběhnu, on nejspíš začne kouzlit nějaký ty firebolia a ty elektrický stormy, já nevím, jak se to všechno jmenuje, takže ze začátku musím mít splitnutý hráče, aby tím AOEčkem netrefil víc lidí zároveň a potom uvidíme. Asi budu muset hodně léčit. Yes. I know not how. Is it? Kacína tu už známe, tak ten sesílá blesk. To je podle mě ten základní blesk, takže ten by neměl být problém, si myslím. Vy všichni ostatní půjdete na něj. A ty máš nejvíc životu, ty půjdeš na Anything. něj. A Morrigan ho rovnou zmráš. Watch out. Doufám, že to je obyčejný blesk. Ano, to byl obyčejný blesk, který ale Morrigan téměř zabil. Hele, a už sesílá nějaký asi Chain Lightning, tak já doufám, že to půjde na hlavního, který je nejblíž a ostatní zůstanou nezraněný. A Morrigan mezi tím bude vysávat životy. Ty... Co je tohle? Kyselinová láhev? Aha. Hehe. Hehe. To taky použijeme. To je tak všechno a Sten se ho pokusí srazit. Tenhle ten odolal, tak ty teďko se ho pokus omráčit. Stena odolal, jo, nic víc nemá. A Morrigan má potom ještě ledovej. Tenhle ten. Super, super. Takže hlavní to přežil. To je zcela zásadní. Ty se teďko pokusíš zmrazit tohodle. A hlavní se musí začít léčit. A z nějakého důvodu nevím, proč se mu vypnul impuls. To se mi vůbec nelíbí. Já bych radši vypnul tohle, ten dvojitý zásah, a radši jsem měl aktivovaný impuls. Každopádně se začne léčit. Super. Tak, všichni se neustále budou léčit. Nevím, jak můj hlavní to zvládne nebo ne. Tohle to musíme zabít. Ale do Texy mi zakouzlila. Tyjo, zpomal. Tyjo, můj hlavní je prostě mrtvej. Ne, nesmíš být mrtvej. A ta asi nic rozumnější udělat nemůže. Ještě se může vyléčit jednou. Teďka to budu pouzovat fakt hodně. Dále. Na ně zakouzli tohle. Sten. Už skoro může srazit. Můj hlavní ještě není mrtvý. Můj hlavní už je mrtvý, to je negativní. Hele, hele, tyjo, že by mu došly kouzla? To by bylo fakt dobrý. A taky kdybychom vyřešili tohle toho. Sten je živej. Jo, hele, Imoen může hodit kyselou hličku tady na něj, pojď. Hehe. Nevím, co se stalo, ale vypadá to, že to funguje. Sten vyléčit. Kdybych náhodou někdy říkal Imoen, tak myslím Lilianu. Ona mi totiž strašně připomíná Imoen, která je z Baldur's Gateu. No a vyrobíme všechny léčivé obklady, není na co čekat. A zkusíme mu jí vybuchnout mysl. Omráčili, hele, oba jsme omráčili. Výborný. Jo, to bylo zásadní. Liliana vyléčit, ty taky vyléčit, ten ještě nemůžeš vyléčit.
Tak vypadá to, že už jsou všichni vyléčený. To všichni tam na maga. Aha. Jenom, že jsou zase ranění. Tohle, tohle. Ty ho zkus zmrazit tohle. Možná asi ne, možná zkusíme zmrazit spíš toho mága. A je, fakt se mi nelíbí, že tady po Morrigande týpek s oboručákem, ten se ještě vůbec nemůže. Cože, Liliana mrtvá? Jak se stalo? Stane, ty to musíš celý vyhrát. To se nevyhraje, co? Morrigan, teď. Ale můžeš zmrazit mága. Ten se nechce mrazit. Sten. To nevypadá dobře. Ale jo, jako tahle taktika se mi zdá, že funguje. Je velký problém, že nemám to léčení. To tam nastal problém v nějaký té nedávné lokaci. Jak se tam všichni zašprajcovali na schodišti. A už to není dobrý. Ale nějakým způsobem se podařilo, že si ten mák vypotřeboval všechny kouzla. Nebo tak nějak to vypadalo. Takže tuhle tu taktiku bych neustále používal. Hele, jak já to udělám? Já to udělám tak, že mu vypnu tenhle ten dvojitý zásah. Potom... tohle to je dobrý. Ty máš tu kysenovou lahvičku. Ale jaký máme recepty tady? Je ta výtažek z kořené smrti? Hele, výtažek z kořené smrti, to by si mohli dát bejci na zbraně, co? Máme výtažek z kořené, hele, máme jeden. Když vyrobíme víc, vyrobíme si aspoň tři. Jo, jenomže já bych vlastně chtěl udělat víc léčení, co? Pozdě. Tak, víc léčení. Výtažek z kořené smrti. Si dáme... k nějakým buffům. Tak to si dáme někam třeba sem. To je Liliana, hele, tak tady už mají buffy jinak udělaný. On to nemůže používat, Ježíš Maria, to můžu dělat jenom Ježíš Maria. To i použití to vyžaduje. To se mi moc nelíbí. Uložíme. Co dalšího už dnešní, abychom mohli dělat? Jo, tyjo, já můžu dělat tohle. Co já odvetný postoj? Omráčí. Je kritická, pokud byl omráčen. To je dobrý. Tak jo. Kacínu přeskočíme. Pauza. Rozdat všechny úkoly. S tím, že se mi předtím fakt osvědčilo tam naběhnout hlavním. Nebej toho, že umřel. Ale podle mě, když budu sdílovat, tak to půjde. Tak a vy všichni ostatní půjdete na... možná tady na oboručáka radši, protože ten bude mít méně životu, jak je bílej. A řekl bych, že asi dává víc damage. Takže ty ho zmrazíš, ty ho zkusíš omráčit, ty ho zkusíš srazit. A mimo hlavně musím to vypít. Jo, to byl fireball. Jo, všichni začali hořet, jo, to není dobrý. Hned komplikace jako ze začátku. Tyjo, už ten blesk, tak to asi bude rovnou naloudnout. Uteč, prosím, Morrigan, uteč, ty taky uteč, ježišmarja, kam to jdete? Ne, Morrigan. Ne. A ještě se to od ní odrazilo dál, no tak to je úplně na nic. To je úplně na nic. Všichni mají tady použitý. Ježíš Maria, tak to loadu rovnou, to se vůbec nepodařilo.
Sína přeskočit. Tak, všichni by měli jít pryč, jenom hlavní by měl jít na něj. A pojď ideálně takhle propíchat. Straně platí obyčejný blesk, což je správně. Dále půjdete na něj a toho zmrazíte. To se nepodařilo, hele. Co dělá? Ten Chain Lightning? Možná, že dělá Chain Lightning, musíme pryč okamžitě. Řetěz blesku, jo. No a dobrý. To bychom podle mě měli dát. Můj hlavní to asi nepřežije, takže první co udělá, že se léčí. Proč mlátíš do něj? Sraž ho. Cože, jak to, že zase takhle strašně mrtvej? Vůbec netuším, kde kdo je. Kde je Morrigan třeba? Morrigan je tady vzadu. No fakt na nic. Taky nebylo úspěšný nahrát hru. Tak tam možná musím poslat Stena, protože asi můj hlavní bude užitečnější. Stene, ty půjdeš na něj. Yeah. Vy tři ostatní půjdete pryč. Ty se tohleto pokusíš zmrazit. Fireball, kurník šopa. Kurník šopa. Ne, stane, ty furt plátí do něj. Vyleč se. Ty se taky vyléči, ty se vyléči úplně nejvíc ze všech. On je to ještě odrazil. Kdo to je Sten, jo. Hele, ty můj hlavní podíl. Říkal jsem ti, ať ho zmrazíš. Zmražený. Tyjo, nahoře to nepřežili. Nicméně tady by to přežít mohli. Omlouvám se, jak mi furt ujíždí monitor. Do něj. Ježíš, to jsem byl natolik daleko, že ho to nezranil. Morrigan, musíš utéct. Hele, a roztříštěn. Ha, vidíte? Kodex doplněn. To je totiž zajímavý. Kombinace kouzel. To je ono, tříšť. Když je zmražený nebo skameněný, tak je zranitelný. Když je na něj působeno zvýšenou silou, jakýkoliv kritický zásah, anebo kamenná pěst, anebo drtivý žalář. Takže to se podařilo. No. A teď jde o to, co bude dávat nejvíc damage. Já věřím, že možná tady kapitán žoldáků bude dávat nejvíc damage. Tak na něj půjdete všichni. Sešli na něj tohle, dále. Jo, první věc se uzdravíte všichni. A hned co se uzdravíte, tak... Ne, ty si taky... Já. Bylo celkem rychlý. Uvidíme, no. Uvidíme. Hýbování moc nemám. Ty tohle. Rána pod pás byla dobrá. Hele, a takhle to může zasáhnout všechny tři. Ne, ale proč někam běží? A proč? Ona se tím sama zabila. Mně se zda... Já jsem myslel, že to bude... Takovej poloměr, jako to ukazovalo, jenomže ono je to úplně obrovský. Chci schovat někam za roh. On tak je mrtvý. Ještě o párka vyzkoušíme. Tady ze začátku byl špatný ten fireball. Já musím to uložit v této pozici a taky líp rozmístěnou skupinu. To není moc dobrý, ale lepší než nic. Ano. Tak, Stena,
na něj. Všechny ostatní pryč. Co to je? To je obyčejný blesk? Ano, fireball šel na Stena. A co dál? Dál všichni půjdou na něj. Sten se uzdraví. Hele, hele, on se sám, on se sám zranil. Tak to je hodně vtipný. To je hodně vtipný. Tak, můj hlavní prostě je tyho rozsypy, jak to je. Sten zkusí srazit. Pořád hoří. Hele, a může se ještě vyléčit. Sten to tam nepřežije, to je úplně bez debaty. Teďko jde především o to, abychom my zabili protivníka co nejrychleji. Tak tenhle Sten už umřel. Hele, hele, aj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 . Musíme splitovat, jak nejrychleji to půjde. Ty půjdeš sem, téměř na 100% je to ten Chain Lightning. A ty půjdeš sem. Jo, řekl bych, že to podařilo. A to je podle mě všechno, co ten mák měl. Jeden Chain Lightning a jeden Fireball, takže když půjdem všim na něj. Pro zmraž, to by mohlo být okamžitý. Téměř. Ty lidé, já to. Ježíš Maria, vy jste neschopný. Můj hlavní je ještě úplně živý. Tak. Ježíš Maria, jak to, že mu to zase dalo tolik damage něco. Tak a teďko všim půjdem na toho jejich. Budeš ho vysávat, budeš ho i takhle trefit, jo, jasně, a mýmu hlavnímu to hned dalo asi nekonečno damage. Jo, dáme tomu ještě jeden pokus, a když to nepůjde, tak doufám, že půjde se dostat odsud pryč, tudy, kudy jsme přišli. Pokud to nepůjde, tak to asi budu muset snížit obtížnost. Ještě jedna možnost, a to obětovat Lilianu, která je fakt na nic. A všechny ostatní dát pryč. To je nejlepší. Co kouzlí? Něco nepodstatného. Celkem dobrý. Omráž. Kdybych omráčil, to já jsem ho asi fakt omráčil. Tak, a vy tři se mezi tím postaráte o něj. S tím, že ty ho zmrazíš, ty ho... Tohle... Jak to vypadá s Lilianou mezi tím? Liliana mezi tím kouzlí, no zkusíme ji ještě udělat tohle. Znamená, zkusíme ho zpomalit, tady tohle to zkusíme srazit. Co dokážu udělat můj hlavní? To je asi všechno. Ježišmarja, oni se nám obcházejí. Další zmražení. Ale ty rozhodně nemůžeš být mrtvá. To je nepřijatelný. Ale a už tady na mě jdou. Heh, to není dobrý, to není dobrý. Zmražím znovu. Zavři dveře. Zavřeli jsme dveře. Hele, to se podařilo. Jednoho máme z krku a máme relativně dost životů. Přesto se pojďte léčit. Ty se asi taky vyléč. Blesk? Blesk je obyčejný, že jo? Takže to by mělo být v pohodě. Řekl bych, že Morrigan to nepřežije. Ty půjdeš sem a rozmáchneš se. To vyšlo, Morrigana je na tom blbě. Scéna je zdělat. Tohle tu můžeš zakouzlit. Ty zkus pojď na něj a zkus ho srazit. Ty pojď útočit na něj. Tam to vypadá dobře celkem. Ale omráčení, vysání života. To je jistě důležitý. Ten to odolal. Dál ho i zmrazíme. Hlavně ať tenhle ten nenabije nic důležitýho.
Hlavně musíme vylečit. Jo, a je to kůžel chladu, což je super, předtím trefíme všechny. Hlavně abych netrefil mýho, tím trefíme všechny tři protivníky. Zásadní. Super, super, to se podařilo, výborně. Dále se musíš vyléčit, ty. Ty nemůžeš dělat nic lepšího, ty. Taky nemůžeš dělat nic lepšího. Ty se můžeš léčit, tak to udělej. Ne, Morrigan, ty nesmíš umřít, jsi zcela zásadní. Ale potřebuji Lyriovej otvar. Vypadá, že je mrtvej, co? Ano, tak dále máme vůdce krvavých mágů. A tohle, já si myslím, že teďko už to je jenom o tom, jim dá dostatečný damage a neumřít přitom. Pojďem na ně. Jo, tříško jsem roztříštil. Tohle, tyjo, já jsem to krvavýho mága roztříštil. To bylo nejdůležitější, co jsem mohl udělat. Tak a teďko je to podle mě fakt jenom o tom udávat damage, podle mě on už nemá žádný kouzla. Takže Morrigan primárně nesmí umřít. Sten ho srazí. Můj hlavní je na něj otočený, nebo ne? Teďko už je na něj otočený. A hele. Seslal kouzlo. Asi na Stena? Ne. Nechci žádný zlaťáky. Morrigan je živá. Sten se léčí. Ale kurník, hlavně tam zase zapikolovaný. To je to, co je špatně. No, a ty se sílej kouzla, jak jen to půjde. Zase si vypij lirium. Jo, to vypadá už hodně dobře. Dokonce... Co to je? To jsou mocný švihy, co? To asi není potřeba, protože on nebude mít velký brnění. Více škody nemůže dát kritický zásadní bodnutí do zad. Já si myslím, že bodnutí do zad může dělat jenom zloděj. Takže to zapnem. Ty taky prakticky nic udělat nemůže a ty piješ líry. Wow. Jo, dobrý. Začali na něj začít ostatní. A je to, jo, to už bude velmi dobře. Spokojený. Ještě ho zmrazíme znovu. Ups, co se stalo? Jo. Ježišmarja, kdo by to byl čekal, že to fakt vyjde? Toto, hele, sednou se zmáhnout. Haha, tohle vyhraju. Neustále kontrolovat, aby... Jo! Kve. Jo, takhle nám totiž umřela Liliana někde tady, tak proto se to ještě neaktivovalo. Kde umřela tamhle? Dali jsme to na Nightmareu, jo! Jste nevím na kolikátej pokus. Kolik to mali pokusu? Třeba 12? Možná i míň. Tak nějak myslím, že má se celkem dobrý tip. Ah, výborný. Kapitán žoldáků. Jeden obyčejný léčivý obklad a především tenhle ten vůdce. Ten bude mít nějakou super hůl, doufám. Je, má velký kulový, jo. Dálská baterie, 10% elektrického poškození, dává smysl. A silný lektvar zvíra, taky dobrý. Silný lektvar. Mezitím bude normální lektvar, podle mě. Dálská baterie, to je tady. Tomu dáme, železný prsten nedělá nic. Nádelníky všichni mají, co? A především jsme získali klíč. Což bude tady od nějaký... Asi tady od toho místa. Tak tam teď asi ne. Co je sakra ložnice?
Je tady nějaký místo, který jsme neprošli? Mapa mi sakryš. Tady asi je něco bude zamčený. To musím znovu prozkoumat. To se mi zdá celkem nepravděpodobný. A tady to musíme projít opatrně. A snad to nespustí znovu, to bylo fakt trapný, kdyby tam umřel. Tohle to není ložnice, tak co může být ložnice, tyjo? Ono to může být dokonce udělaný hodně chytře, možná v nějaký úplně jiný oblasti. Nebo taky mu... Tam to není ložnice, co? Tady jsme to rozhodně prošli. Co je tady někde na druhé straně? Tady jsme taky rozhodně byli. To rozhodně nevypadá jako ložnice. Tohle možná vypadá jako ložnice, ale tady jsme taky byli. Podezřelý, to je podezřelý. Ježíš Maria, tamhle omlívaj furt. Tohle rozhodně nevypadá jak ložnice. To je divný. Jo. Pod ložnice. Teoreticky tady může být někde nějaký. Třeba hospoda. Kde můžou být zamčený dveře, kam se dostaneme jenom s klíčem. No tak tady jsem nic nenašel, ještě jednou to zkontrolu. Tady jsem byl, tady asi taky. No. Tak nevím. Podíváme se ještě na ten úkol. Jste hotový úkoly? To denerim. Kdyby tady nějaký sir žil, byl by vděčný. Co sakra může být ten klíč? A jak to, že ho tam... To je zvláštní, co? Jak to, že ho tady nemám? Nevím, asi to nebudu řešit. Tady všude jsem byl, tak zkusíme jít do té perly přece jenom. Zahalený kurýr. No a tady jsem všude byl, já jsem si říkal, jestli tady nebude nějaká míst... Jo, že by tady. No asi ne. No tam jste neotevřená truhla, ale to bude tím, že i moje není neschopná. A teďko už není neschopná, protože jsem jí dal nějaký... Zlepšil jsem jí skilly, milostný dopis. Přerušená korespondence, kodex. Kombinace kouzel související s úkolem. Něco nový související s úkolem. Mágův kolektiv. Tajný cech uskupení mágů. Své žádosti. Jo. To je... O těch úkolech, jak dostáváme, bychom je vyplnili. Ale už se můžu dostat sem? To je taky nový, co? Předtím jsem nemohl. Radši to kvéčknu. A tady je fakt zvláštní v této hře, že když odemykáte nějaký truhly, tak se na vás nikdo nerozlobí, že mu lezete do majetku. To se mi moc nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Tak půjdem sem. A oznámíme... A hele, zase nás někdo přepad. Sakryš. You thought to escape me, hey warden? I would prefer to fight with honor, but over scum like you. Jo, to je tamten, který. Men attack him. Tamten, který nás předtím vyzýval na duel. Je to všecko? Jenom tyhle lidi, to je dobrý. Takže jako vždycky zkusíme zautočit na něj, on se nám potom možná bude chtít vzdát. Až tady bude, ale ty musíš jít blíž. A uděláš tenhle ten
výbuch, myslím. Teď. Ale všichni jsou mráčí dokonce. Tak všichni na něj. Ale máme aktivovaný ten oboručný útok. Jo. Mocný úder. Jo. Musíme ho srazit. Zkusíme ho. To je všecko. Odtek zemi, blesk, vysáký. Tak, ty zase půjdeš pryč a pokusíš se trefit víc lidí zároveň. Hele, jeden odolal. Všichni půjďte na něj, prosím. Hlavně by se mohl rozmáhnout. Ježiš, on ho zrovna omráčí. Tyjo, to není úplně tak jednoduchý. Zvlášť když zase nemám moc léčení, já si musím začít léčit. Ty léči, ty léči. Ty léči taky a ty už nic nemáš na léčení. Tak ty pojď na něj a zmraž ho. Wow, wow, wow. To není tak jednoduchý, jak to býval. Nevím, jestli Lana přitát Morgan přežije. Zatím přežívá. Ten je, co je tohleto? Ne, co? Jo, to chceme vždycky mít zapisat. Všichni jsou živí. Ty jo, potřebujeme víc léčení. Okamžitě. No, vypadá to, že on možná... Hele, tyjo, že bychom neměl žádný Elfruit? Já prostě nemám žádný léčení, říkám nula léčení, to je hrozný. A všichni ostatní jsou prakticky zraněný, cože? Ty a oba moje hlavní jsou mrtví. A ty se otoč na ně, rozmáchni se. Já tak už to nestih. A Sir Landry... Je mrtvý a nestačilo to. Šafod vám podá aktivně, přestože je mrtvý. Už ho nemám aktivní. Hm, tyjo, to asi... To asi taky neprojde. Zmrazil. Fakt nemáme čím léčit. Tak, všichni třeba na něj. Ty se takhle vyléči, no, ty nemůžeš vůbec nic dělat. Liliana mrtvá. Sten je prakticky mrtvej. Tak jo. To nedám. A hra na poslední uloženou hru. Jasně, to je... Jo, to jsem ještě nebyl tady. To je zajímavé, že když se přechází z oblasti do oblasti, že není automatický quick save. Tady není ale asi žádný obchod, co? Podíváme se tady. Welcome back. What can I get for you, honey? Vlastně nic. Máme vyhazovače, tady to uložíme a já myslím, že mám ještě nějaký takový trvalý zranění, takže ty odstraníme. Ten má... Jo, nemám už žádný, mám jenom jedno velký. A nikdo nemá velký množství zranění. Uložil jsem to... To snad půjde, to je dobrý. It is done. To bys měl mít zapnutý tohle neustále. So be it. No proto jsem si říkal, že by nás teďka nepřepadli.
thought to escape me, hey, Warden? Ano. Prefer to fight men. Zaútočte na něj. Tak teďko to zkusíme jinak. Teďko zkusíme vzít tam ty nepodstatný lidi jako první. Ty se dokonce máš rovnou rozmáchnout. Tak, ty půjdeš sem. Ty půjdeš takhle z téhle strany a ty půjdeš sem a... Uděláš, co tam svítí, že by to byl nějaký šampion? Jo, ježiš, jak jsem je zmrazil. Výborný. Půjdeš na něj a půjdeš. Blesk? Ty. Šamráči. Pustě. Ježiš, to bylo dobrý. Pobočník pana Landryho, Sir Landrys druhý. Ty seš pobočník pana Landryho. Všichni na něj. Taky na něj. Ty ho srazíš. Nedělat nic. Proč jdete na něj? Máte jít na něj. Yeah. Pan Landry. Hele, jo, teďko všichni půl na Morrigan. Protože jim způsobá největší škody. Typu. Sakra, je sražena. Jej, Morrigan mrtvá, to není dobrý. No a já fakt nevím, jak to funguje tak. Fakt nevím. Na něj, začněte se léčit. Asi rovnou ten větší, ty můžeš ten... Ty ještě nic, ty ten menší. Ten je mrtvý. Dále. Tam se mi moc nechce chodit, takže teďko Sira Landryho. Sten může srazit. Dobrý. Hlavní, ty mám fakt málo léčení. No, Sten potřebuje léčit fakt hodně, protože všichni jdou po něm. Ty už to Stan asi spíš nepřeže. Ale ten už se bude moc rozmáchnout za chvíli. To už zase nemám žádný léčení. Ochromit. Hlavní. To dává tak málo damage? To dalo asi 5 a 7? Ten už nemá co udělat. Tak ho zkusíme srazit. Tyjo, ten má asi nějaký hodně dobrý brně. Možná, že fakt bude lepší taktika zabíjet ty okolo. Jestliže tam ten má velký brnění, tak ten asi nepůjde moc dobře zabít. Mu dávám prostě 5 a 6 damage. To je úplně na nic. Mluvím o tom, že mám oba mrtvý. Jo, začíná to být těžký. Moment, naposledy uloženou hru. Liliano, ty použij tohle. Ne, tohle. Hotovo. Uložit. A co jsem to chtěl udělat? Asi nic. Jo, začalo to být těžký na Nightmare. Tak. První co... Co to je? Ten je nějaký? Jo, ten jsou dvě zbraně, meč a štít, střelba. A tenhle ten má taky meč a štít, ale má nějaký dobrý brnění, takže potřebujeme Stena, aby ho potom udělal. Začneme tím, že budeme zabíjet obyčejný lidi. Výbuch myslení.
A pojďte všichni na něj. Pojď sem. Super. Takhle. Ježíš Maria, to trefilo mýho hlavního? Kam zase běžej? Proč jdou na někoho jinýho? Dobrý. Dále, tenhle ten je hodně zraněný, půjdeme na něj. Pojďte na něj, pane bože. Mě fakt štve Liliana, která se tady pere s někým. Úplně nepodstatným. Který to je? Na něj všichni útočí. Třeba ránu pod pás. A možná není úplně od věci zkusit tam hodit. No, možná to bylo úplně na nic. Zase všichni na něj, zkus ránu pod pás. Ty nemůžeš dělat nic, ty ho můžeš srazit. A... takhle je to dobrý. To je věc, která se mi na této hře fakt líbí, že pozicování hraje roli. Sten nesmí umřít. Sten je jediný, kdo potom dá nějaký damage. Tomu proti. Tak, všichni na jedno. Sten nesmí umřít. Prostě ne. Ty se dokážeš rozmáchnout asi. Jo, a já mu vypnu tuhle tu obourukost, protože tím bude moct dávat kritické zásahy, což potřebuji. Stane, ty prostě nesmíš umřít. Vypneme mu i hrozbu. Srazit ty. Pojď sem. Hele, a zakouzlené je tohle. Prostě Stane nesmíš umřít. Prostě nesmíš. Hele, už jdou po Morrigan. Což je celkem dobrý. To je celkem dost dobrý. Mě fakt nevadí, že Morrigan umře. Jestli umře. Musí umře. Jo, yeah, Sirland je mrtvej. Morrigan, zmražo. Tyjo, Stane. Super, sražený k zemi. Chce si jej kouzla, který umíš. Ty se rozmáchni. A to musíme být. Jo, je to pohodě. Jo. Liliana živá. Úkol dokončen? To byl zase nějaký úkol? Úkol dokončen. Přinucen k úctě. Sir Landry byl v duelu zabit. Změnil názor na hodnotu a vážnost šedých strážců. No, já jsem se mu to snažil vysvětlit. Fakt jsem se snažil. Vložit. Prozkoumat. Sir Landry nakonec. Doufám, že by měl nějakou dobrou zbroj. Vyřezávaný palcát plus 4.
A hele, ty jo, to možná, že by to používal můj hlavní? A nepoužíval. Síla 20. Sten taky ne, Liliana taky ne. Zajímalo by mě, kolik má, kde to je s tím C-čku, kolik má Liliana sílu. 18, můj hlavní taky, že jo. Cože já mám level up? Já můžu dělat tohle. Aha. Templář nechci bejt. Já bych, že teďko přemýšlím mezi plenitelem a berserkem. Hele, a dá mi to plus 2 sílu, neboli bych to mohl používat. Aha. Co udělá plenitel? Odolnost proti fyzickým útokům. Mhm. Jo, to bude berserk jak něco. Teda to bude Kensa jak něco. Zvyšuje sílu a odolnost. Tohle to je na obou ručáka lepší, tohle to je lepší na Kensa. Budem plenitele. Haha, nevím, co se stalo. V pečku to je? Šafrda plenitel, to je ona. Požírač. Požírač je aktivovaný, to znamená jednorázový. Si libuje ve smrti, kdy absorbuje nevyužité energii všech okolních mrtvých těl. Každá mu částečně obnoví zdraví. Nebo když to uděláme, tak se healujeme. Proč ne? Vyžaduje úroveň 12, takže ještě ne. A je to také aktivovaný. Účinnou zbraň, která způsobí, se ve strachu schoulí. To se mi moc nelíbí. Aura bolesti. Zapínatelný. Ha. Plenitelovi je způsobeno, jo, je působeno trvalé duševní poškození. Ale rovněž i všem okolo. Se mi moc nelíbí. Krvežíznivost. Kdykoliv se mu sníží zdraví, dostane bonus ke škodám. To je dobrý, to se mi fakt líbí. Způsobuje snížení regenerace zdraví. No. Musím říct, že se mi to celkem nelíbí. Jak jsem si to vybral. Podle mě jediný dobrý je tohle. Ale získal jsem ti... Co to je? Plus jedna odolnost nebo co? Ještě nějaký bonus. Kvéčko. Rozhlídem se tady, jestli tady náhodou nebudou někde předměty, protože občas bývají schovaný předměty. Žádný nevidím. Tak půjdem sem. As you wish. Tak určitě budeme reportovat tomu strážci. Ježiš, takový vykřičník, tomu to chci určitě reportovat. Spravedlnost po starých uličkách, tady to bude konec, tady budou asi nový questy. Tady jdeme. Sara. Jo, to jsme přišli ze zhora, to mě trošku překvapuje teda. Tak to vezmem to odsuť. And after much sweat. Blood and toil, her labors ended, and the world marveled at what she wrought. Yeah. 4 zlaťáky. Wow. To byla ta spravedlnost po starých uličkách a ještě level up. Wow. Chceme síla plus 2, zcela jistě. Obratnost 30. Wow. Hej, to se mi líbí. Potřebuji obratnost 30. K tomu to asi začnu směřovat. Výsměch nechci. Statečnost je dobrá, že jo? To je pasivní. Bojovníka nezlo, ale mám zajišťuje bonusy ke způsobeným ke všemu a kromě toho je bonus ke kritické šanci. No a prostě to je univerzální buff do boje, takže to chci. A požíraš to je na nic, že jo? Takže tady na to dám obratnost. A tohle to dám pasivní, ano. Super.
Kvečk. Jestli náhodou není další quest? Jo, zatle. To je takový to, co jsem si říkal, že mi připadá divný. Tak to mentálně nebudu dělat, ale můj hlavní vypadá nějak hrozně kravsky. Jak má tyhle ty rohy? A proč má? The Mages Collective thanks you. Make a smile upon you. Ha, tak jsem asi taky dostal nějaký. Jsem taky dokončil nějaký úkol, proč ne? To je dalšího? Není? Furt to ukládat. Člověk nikdy neví, kdy něco přestane fungovat. No jasně, a tomuhle tomu především musíme odevzdat. Good to see you back. Hele, další pomoc. I've got complaints in the Nord Noble Tavern that some mercenaries have invaded. Nothing violent has happened. The cell swords are probably just disturbing the nobles' rarefied conversation. Just drum the louts out of there. The barkeep doesn't mind some blood, or sport as she called it. Captain said Denerim won't miss a few dead mercenaries. Do what you will, and good luck. Neboli teďko to vypadá, že mám jít do nějaký hospody, která asi bude tady přímo. A tehdy jsem to měl vyřešit bez krve pro lidi a teďka mi to jedno. A to je tady ten rozřezaný šlechtic. Tyjo, teďko zase se pasu některýma těma texturama. Třeba tyhle ty textury jsou fakt dobrý. Denerim je fakt dobře udělaný. Kolik mám zlatých? 17, jo, a potřebuji si koupit veškerý léčení. Uvidíme, jestli dáme ještě jeden quest bez léčení. Ještě jeden boj. Fereldenská... Já jsem tady ještě nebyl? Aha. Aha. Navara. David Navara. Sofina Stráž. Tam je barman. Tam je asi ten... Co to je? Je to ten quest? Karmínoví veslaři? Nevím, nejdřív teď si ji prolezeme. Typu, že tady asi někde bude nějaká Sofie. Do you know of the Cassandra? The sundew in the common tongue? Yes, I do not believe so. Ha, odemknu to. No, you are so alike, I thought. Yeah, pokud se dobře pamatuju, tak tady je nějaká truhla, která absolutně nejde odemknout. Tak asi nemám pravdu. Dva zlatý, hedvábný koberec, diamant a hlubohouba. Hustý. Malé množství výdrže, aha. Diamant. Ten bude asi hodně drahý, hedvábný koberec hodně drahý. Dva za safír. Hustý. A ještě šraňka. Malý česný, to je nuda, to je prostě. Proto... Tyjo. Tady to asi nějaký majitel neuhlídá. Fakt mi vadí, jakým způsobem jsou tady... A? To je podezřelý. Že tam nic nebylo. Vadí mi, že tam nikde nejste odhalení při krádeži. Legenda o... Kalen... Jo. Já jak neumím číst, tak jsem tam čet legenda o Kalenovi. Furt ukládat. Ale pokladnice, aha. Zajímavý, že tady nejde odejít. A co udělá pokladnice? Aha, tak tohle to je ta truhla. Já jsem si říkal, že to někde bude. Barman, neříkali o barmance něco? What can I get you, stranger? Ukaž, co máš ní dobře. Slyšel jsi nějaké zjistí? A tohle je takový podezřelý, tohle byl sebe nějaký rozdávač questu. Slyšel jsi nějaké zjistí? Some folks aren't happy about Tyrn Loghain being named regent. There are rumors he had something to do with the king's death. Isn't that the most ridiculous thing you ever heard? The Darkspawn killed him, sure enough. If Tyrn Loghain couldn't save the king from that end, then nobody could. Je podpůrce Loghaina? Anything else you need? Že by mi řekl něco jiného, nebo mi řekl to tež. With King Cailin dead, the throne falls to Queen Honora. She's made her father the regent, however, at least for now. I think Cailin's father, old King Merrick, would have approved. Anything else you need?
Tyjo, kolik je zjistivé mít? I hear news from Dinarum that Tyrn Loghain has been declared the new regent. It makes sense, his daughter being the queen. Anything else you need? Takže žádný novinky. Schválně, co bude tohle? Pak pronáší jménem zainteresovaných stran. Ahle, tak to je ono. Přerušení korespondence. R. Má malou, nevíme, kde je R. Další věc. D. A K. Úkol pro Lotry. Lotry. Zdá se, že problém z nováčka, který jsem rozvířil vášně a s tím mne dali na černou listinu mých hlavních dodavatelů. Už tím to dávám na vědomí. 15 vzorků. Prostě přineste 15 výtažků z toxinu. To mi nepřipadá nic nelegálního, takže proč bych to nepřijal? Řešení problémů. Mám problém. Zítlých mladých společníků. Ochulostí podávkách, o nepořádek, sto pozornost a laciný. Mí následky. Mí muži jsou před přísným dozorem, takže bych byl vděčný, kdyby se... Cože? To jsem vůbec nepochopil. Život je obvykle laciný, ale pokud se o tom někdo dozví, bude to mít následky. Tak vzhledem k tomu, že tohle nechápu, to zatím nepřijmu. Asi to bude někoho zabít, ale... Nevím. Říkám, já nechci hrát za úplně zlýho, že bych na potkání zabíjel, takže ještě to nepřijmu. R má malou prosbu. Přisadím nějaké velké jméno v kapse, není lepší nachytat se stažnými kolatami. Milostné vzkazy! To jsem teďko nějaký našel milostný vzkaz, ne? OK. Tak tohle klidně přijmu. A myslím si, že... Doplně, čekaj, co to bude? To plně bude, že jsem našel ten vzkaz, ne? 15 vzorků toxinu. 12 z nich? What can I get you, stranger? Aha, tak asi to bude, až jich budu mít teprve všech 12. V inventáři se podíváme. Povolávací milostný dopis 1. Až se podíváme, ukáž, co máš. No. Recept. Souprava na léčení, silný léčivý obklad. To jsou všechno věci, co prostě potřebuji. Léčivý obklad, silný léčivý obklad. To jsou prostě věci, bez kterých se nehnu. Hele. Tady máme dárek za 2 centy. Ha ha ha. Elfruit je fakt levnej, ale prostě když léčivý obklad stojí stejně jako láhev, má smysl kupovat léčivý obklad. Koupit. Jo, taky prodáme bordel, co mám. Adot. Ten nemůžu používat, protože síla 27. Sekera ocel je obyčejná, nechci. Vyřezání palcát možná bude... Schválně podívám, s kým teďko srovnávám. S Lilianou. Se Šafrdou. Jo, to je dobrý, já to můžu srovnat i s lidma, který mám ve druhu, já nemám je zrovna u sebe, to je super. Tak, vyřezávaný palce, jestli to vůbec bude lepší než to, co mám, hele. Tak, ten, co mám, je dražší, ale je možný, že to je tím, že na něm je ta runa, kdybych se nedivil. Takže Viridium je vyšší stupeň, dává to menší škodu, má to menší šanci na kritický zásah, má to výrazně lepší proražení zbroje, to je všechno. Zlepšuje mi to obratnost, dává to plus jeden damage navíc a odolnost proti mentálním poškození. Zatímco strážce přísah mě víc léčí, což je dobrý. Ještě to není úplně přesvědčivý. Možná, že spíš vylevluju sílu Liliáně. To jsem neměl, že jsem svýmu hlavnímu teďko dal plus 2 na sílu, to jsem nemusel. Jsem hloupý asi. Šipka, myslím, že šipky nebudu potřebovat. Tyhle krystaly zatím prodávat nebudu. Hele, bordel, rytířské boty, nevím, jak jsem... Kde jsem to sebral, to vypadá obyčejně, rytířské boty.
tohle je drahý, tak to si zatím nechám. Těžká, ale to si zatím nechám. Hliněná modla už na nějak dlouho. Síla brnění. To není špatný. No tohle se mi moc nelíbí, protože může používat jenom Lilian. Kyselý nátěr. Hele, mám runu nějakou. A dárky. A hele, ale mám tady diamanty, safíry, křemeny, jedejty, jedvábný koberce. A jakýsi klíč od ložnice. Tak tady je. Souprava na léčení. No já asi si to musím koupit, nedá se nic dělat, že prostě to budu potřebovat během hry. Léčivý lepka. Teďko jde o to, jestli budu potřebovat. Léčivý obklad si koupím i normální, silný taky. A jde o to, jestli koupím i malou. Jo, to je levný. No asi i tyhle ty činidla budu potřebovat. Otázka je, jaký máš léčení? Ups, kam to zmizelo? Kam to... přes Pčko to? Přes Kčko to je? Ježíš Maria. Proč to nejde tady doprava? Divný. Léčivý obklad, to je ono. Destilační činidlo budu potřebovat, ano. Menší souprava pro léční potřeba hlubohoubu a destilační činidlo. Takže určitě potřebuji koupit destilační činidla. Větší zdravotní obklad, potřebuji zkušené bylinkářství, to se podá. Potřebuji i zesilující i destilační činidlo. A souprava pro léčení. Prostě destilační činidlo, zesilující činidlo a tady tyhle ty věci, co tak nějak mám. Především destilační činidlo. Jsem to říkal, především destilační, že jo, taky to vypadá, že levnější. Koupíme jich 6. Myslím, že lahví se mi taky celkem nedost... Ups, to je hodně. Koupit. Elfruit samozřejmě, to je úplně levný. Hlubohuba, jak je levná, ještě těhle jí koupíme víc. Ale čípka asi taky koupíme. To vypadá dobře. Bylinkářství, ano. Menší souprava pro léčení. Můžem vyrábět. Destilační činidlo bych třeba, a tohle taky můžem vyrábět. Asi bych potřeboval víc destilačních činidel, to vypadá. Protože tyhle vyrobíme všechny. Ještě, na to potřebujeme 3, jo. Slabý léčivý obklad. Ne, destilační činidlo. Jo, nemám Elfruit. Tak ještě destilační činidlo. What can I get you, stranger? Right, I'll show you around. Tak jo. Tady dnes máme ještě jeden quest, ale ten uděláme příště.